Zdravím všetkých sledovateľov a poslucháčov Izlab z rádia. Moje meno je Soňa Kolcunová a kto sleduje svet kulturistiky a fitness, určite vie, že po rozdelení federácií sa začala formovať divízia Elite Pro. Práve v tejto divízii súťaží aj Michaela Kohútová, prvá svetová šampiónka vo Women's Physique, talentovaná Češka a dnes už členka asociácie Elite Pro. Miška, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím všetky posluchače a čtenáře Izlabs taky. Prezraď nám na začiatok, prosím ťa, kedy a prečo si ty vlastne začala cvičiť? Tak já jsem začala cvičit zhruba ve 14 letech. Bylo to kvůli toho, že jsem závodila tehdy v aerobiku a vzhledem k tomu, že jsem potřebovala nabrat nějakou sílu na vzpory a na další věci, tak mě tehdejší kamarád zavedl do posilovny, no a tam jsem vlastně začala cvičit a trénovat v podstatě sama, žádné nějaké rady nebo tehdy ještě časopisy jsem nečetla, takže jsem začala cvičit sama, no a asi po dvou letech si mě všiml tehdejší vlastně trenér klubu, slovenský trenér vlastně pan Štefan Močarník a zeptal se mě, jestli bych nechtěla zkusit kulturistiku. Takže po nějaké domluvě, tehdy vlastně i s rodiči a s trenérem, ještě jako vlastně mladší dorostenka, jsem si řekla, že to zkusím v podstatě. Uh-huh. Ty jsi teda začínala soutěžit v kategorii body fitness? Ne. Tehdy vlastně já jsem začala soutěžit někdy v roce 1998 nebo 9, tuším. Říkám ještě jako mladší dorostenka a tehdy byla jenom kulturistika žen a mužů, nebo respektive mladší dorostenky, starší dorostenky, juniorky a poté ženy. Takže vlastně kategorie, které jsou dneska, tehdy zdaleka vlastně nebyly. Opravdu byla jenom kulturistika žen a mužů. Teda myslím si, že soutěžila si plynule, alebo teda jsi měla nějakou pauzu? Já jsem soutěžila v podstatě pořád až do konce svého juniorského období nebo věku. To znamená, že jsem soutěžila od mých nějakých 14 let až do 21. Každý rok jsem absolvovala několik soutěží a později jsem se třeba soustředila už pouze na mistrovství světa juniorek, ale opravdu jsem celou tu dobu závodila v kuse bez jakékoliv pauzy. Já jsem se rozhodla pro kategorii body fitness vlastně po tom, co jsem skončila mateřskou s mým vlastně synem, druhým dítětem. Ta postava po tom druhém dítěti nevypadala úplně špatně. Neměla jsem samozřejmě tolik svaloviny, měla jsem jenom nějakých 52 kilo, ale pořád to šlo vidět, že nějaká svalová paměť tam je. Já jsem samozřejmě cvičila počas obou těhotenstvích i předtím, i když jsem nezávodila nějakých 10 let, tak samozřejmě fitness a kulturistika, to je prostě už můj životní styl a je úplně jedno, jestli závodím nebo ne. Takže já jsem samozřejmě cvičila stále a po dětech jsem si tak říkala, že bych to možná i chtěla zkusit, akorát mi bylo jasné, že na kategorii kulturistiky, ve které jsem závodila jako juniorka, už nemám dostatek svaloviny. Proto jsem se vlastně tehdy jela poradit s naším bývalým reprezentačním trenérem, ještě Mirkem Gutwaldem, do jaké kategorie by to viděl. No a my jsme se tehdy dohodli, že bychom mohli zkusit body fitness. Což pro mě byla taková novinka, protože já jsem tehdy úplně nevěděla, co ta kategorie obnáší. Byla to kategorie na podpadcích, na které já jsem nebyla zvyklá. Bylo tam vlastně úplně jiné pouzování, byly jenom čtvrt obraty. No a v podstatě jsme začali přípravu a já jsem se rozhodla, že si zkusím pohárové soutěže na podzim. A to byla tehdy u nás v Čechách vlastně Grand Prix Pepa Opava a Grand Prix Brno. Potom vlastně co na těch soutěžích jsem dopadla poměrně dobře, protože vlastně Grand Prix v Brně jsem vyhrála a na Pepě jsem skončila druhá v body fitness, tak vznikla taková myšlenka, že bych se mohla zkusit ještě nominovat na mistrovství světa žen, které bylo tehdy v Budapešti. No a nominace vyšla a já jsem vlastně tehdy ještě zajela vlastně na mistrovství světa žen do té Budapeště. Mm-hmm. Ty si neskôr kategóriu body fitness zmenila na women's physique.
Toto rozhodnutie asi prišlo preto, že už si mal dostatok svojej hmoty a chcel si sa vrátiť. Mm-hmm. Nebolo ti trošku ľúto za tým body fitness? Bylo mi hodně líto, já jsem to strašně dlouho zvažovala, protože mě se ta kategorie zalíbila. Mně přišla taková ženská, taková jemná na těch podpatcích, mně se to celkem líbilo. Pro mě to bylo strašně těžké, protože v podstatě zase všechno změnit, nabrat další nějakou svalovinu. Dlouho jsem přemýšlela, jestli do toho půjdu. Já jsem vlastně po tom, co jsem skončila na mistrovství Evropy nějaká devátá a bylo mi řečeno, že to je právě kvůli velké svaloviny, tak jsem chtěla už skončit. Nicméně po nějaké další úvaze i s trenéry jsem usoudila, že to teda zkusím a po nějakých třech měsících v podstatě, kdy jsem měla čas na nějaké nabírání hmoty, jsem se rozhodla, že zkusím nejdřív pohárovou soutěž, která byla vlastně, byl to Diamond Cup v Maltě a potom, že bych zkusila ještě mistrovství světa žen přímo ve Women's Physique, pokud bych se nominovala. A co byla teda tvoje cesta do Elite Pro? Protože keď se rozdělili federácie, ty karty se získávaly teda na takmer každém Diamond Cupe a dodnes to tak je. Takže kde si ty získala právo pretekať v Elite Pro a aké máš vzpomínky na tuto soutěž? Tak pro mě to bylo poměrně dost velké překvapení, protože to vlastně pro mě byla úplně první soutěž, kdy jsem soutěžila v kategorii Women's Physique. A byla to právě soutěž v tom Miláně, kde jsem si chtěla zkusit před mistrovstvím světa vůbec poprvé v podstatě pro mě nové pozování, protože i to pozování se kulturistice nebo Women's Physique je malinko odlišné od tehdejší kulturistiky žen. Takže pro mě to byla taková zkouška, a já jsem se rozhodla, že teda pojedu nejdřív na ten Diamond Cup, abych si to vyzkoušela a zjistila, jakou vlastně vůbec mám šanci v této kategorii. No, na této soutěži vlastně byly dvě kategorie žen rozdělené podle výšek a pro mě teda překvapením bylo, že jsem tu kategorii vyhrála a vyhrála jsem v podstatě i overall, respektive vlastně absolutní vítězku této kategorie. Díky tomu, že jsem vyhrála vlastně tu absolutní vítězku, tak jsem tam získala i profi kartu vlastně do Elitu. Brala si tuto příležitost hneď, keď se naskytla přece jen divizia Elite Pro, vtedy byla ještě taká, tak povedec, najviac v plienkách, alebo si ještě trošku váhala nad tím, či prejsť do této kategorie? Já jsem nad tím váhala, protože pro mě nebylo úplně, já jsem nikdy neuvažovala nad tím, že bych mohla získat profi kartu nebo respektive soutěžit dál v nějaké pro divizi a to už vlastně v té divizi Elite nebo v Pro League. Mě to nějak nenapadlo, protože jsem si pořád myslela, že v té kategorii nebudu nějak dobrá, nebo respektive, že potřebuji nabrat ještě mnohem více svaloviny do kategorie Women's Physique. A pro mě to bylo poměrně velkým překvapením, protože tam se mnou soutěžily holky, které byly mnohem víc ostřejší, osvalenější, byly takové jakože mnohem vyřezanější, ale volili mě. A já jsem uvažovala, jestli tu profikartu vzít nebo nevzít, protože už vlastně předtím jsem chtěla po tom mistrovství světa ukončit celou tu kariéru nebo respektive ukončit závodění a věnovat se nějakým dalším pracovním činnostem. Ale zase přišlo od trenérů takové to, no tak získala si kartu, tak si pojď zkusit aspoň během toho roku nějaký závod. Takže jsem to zase všechno přehodnotila a řekla jsem si, když tu profi kartu už mám, takže si vyzkouším aspoň nějaký závod v tom Elite Pro. Nič menej, toto rozhodnutie určite bolo správne, pretože si sa stala aj akousi tvárou Women's Physique v Elite Pro, teda aspoň pre mňa. Pripomeň teda, kde všade si skúsila súťažiť medzi Elite Pro pretekárkami a aké máš spomienky na tieto súťaže? Tak v podstate pro mňa, bohužiaľ, veľkým sklamaním bylo to, že tých súťaží bylo málo. Já jsem si tak nějak myslela, že tak, jak v podstatě probíhá mistrovství Evropy nebo světa, že na každé soutěži máte v podstatě všechny kategorie. Ale vzhledem k tomu, že všechny ty soutěže dělají organizátoři, kteří si můžou v podstatě vybrat, jakou kategorii chtějí, tak nakonec pro mě vyplynulo to, že jsem měla pouze na jaře dvě soutěže a to bylo
to byl Arnold Classic v Johannesburgu a potom Elite Pro Show v Madridu. Já jsem nejdřív uvažovala o tom, že bych šla jenom ten Madrid, akorát potom jsem se bavila se Slavkem Vinogradovem, naším tehdejším vlastně prezidentem svazu a i vlastně mým kamarádem, že by to byla škoda připravovat se pouze na jednu soutěž. Tak jsem nad tím popřemýšlela, no a řekla jsem si, že tu Afriku zkusím. Já jsem se samozřejmě bála takové ty věci, že poletím sama, protože nikdo jiný, nevěděla jsem o nikom jiném, že poletí, ale tak řekla jsem si, tak jako, že člověk zvládne všechno, když chce. Takže jsem si to všechno vyřídila, veškeré ty organizační věci s organizátory. Koupila jsem si letenku a v podstatě jako první jsem letěla do Johannesburgu, do Afriky. Potom následoval vlastně Madrid. Co se týče Johannesburgu, Arnold Classic pro mě to byla strašně krásná soutěž. Byla strašně hezky organizovaná, byl nádherný hotel, v podstatě soutěž se konala na expu, na výstavišti, všechno bylo krásně zorganizované pro ty závodníky, šlo tam cítit, teda aspoň pro mě, taková ta úcta k tomu závodníkovi, a já z toho mám strašně hezké zážitky. Samozřejmě potom, když už bylo volno, tak jsem se jela podívat na safari a tak trošičku si to prohlídnout kolem. Musím říct, že opravdu Johannesburg pro mě byl asi jako jeden z největších zážitků, co se týče soutěží. Další týden hned na to v podstatě pokračovala soutěž Elite Pro Show Madrid, kam se vlastně tehdy letěla se svojí vlastně kamarádkou a kolegyní, která u nás soutěží v Bikini Fitness a momentálně vlastně taky v asociaci Elite Pro, a to je Eliška Domková. No takže samozřejmě tam zase ty zážitky jsou takové, že už jste tam dvě baby, které si prostě spolu poradí a pomůžou a fandí si spolu. Takže ty zážitky tam byly taky veliké. Podívali jsme se okolo, do města. Je to takové, člověk si odnáší potom hodně těch zážitků z těch soutěží, když tam i má s někým, když tam i s někým je a může to s ním prožívat a fandíte si navzájem, tak je to super, no. Ty si sa výsledkami vlastne, ktoré si dosahovala na týchto súťažiach, nominovala na svetový šampionát Elite pro žien, kam si išla už spolu teda so slovenským tímom, vtedy ešte Elite pro Slovakia. Tam si zažiarila asi najviac a teda skutočne si vošla do povedomia, pretože si sa vracala domov ako historicky prvá Elite pro šampiónka vo Women's Physique. Takže aká pre teba bola tá súťaž? Aké si mala pocity na pódiu? Aké to celé pre teba bolo? Tak vlastně nominace na mistrovství světa do Číny, to byla další věc, na kterou jsem uvažovala, protože já furt tak nějak jako končím a pořád v podstatě mi nikdo přemluví k tomu, abych dál pokračovala. Pro mě to bylo všechno strašně těžké, protože já si všechno vlastně řeším sama. A já jsem se rozhodovala, jestli do té Číny pojedu, i vzhledem k tomu, že jsem nevěděla, kdo další z České republiky by jel. Respektive nominovaných, jako kdyby do dalších kategorií z Čech bylo víc, ale nakonec jsem vůbec nevěděla, kdo jede. Takže jsem si to začala řešit v podstatě, jako kdyby sama, že jedu jako jediný sportovec z České republiky. No a na základě toho, že jsem začala řešit nějaké věci, jako jsou víza a tak dále, tak v podstatě už tehdy jsem kontaktovala vlastně i slovenskou výpravu, kterou už vlastně jsem znala z Madridu, kde jsme se tak nějak jakože zpřátelili. A tehdy jsem komunikovala vlastně s Alexem Hlobikem, který mi pomohl s nějakými dalšími organizačními věcmi, to samé i Milan Čížek. A já jsem v podstatě se jich zeptala, jestli se k té jejich výpravě můžu přidat, protože vlastně slovenská výprava byla početnější než česká a jeli už vlastně tehdy jako Elite pro tým Slovakia, tak se mi poprosila, jestli můžu letět s nima. Musím říct, že musím strašně poděkovat celému tomu týmu, protože si mě vzali v podstatě jako za svoji, pomáhali mi, byla neskutečná sranda. V podstatě bych vůbec neřekla, že nejsem tehdy už členkou vlastně toho týmu. A co se týče soutěže, no zážitky byly perfektní. Samozřejmě tam probíhaly nějaké nervíky, trošičku
jsem měla nějaký problém na podiu, ale tak jakože nervozita byla, já jsem nevěděla, já úplně nikdy nedokážu tak nějak posoudit soupeřky vedle mě, takže já se tak nějak jako kolem moc nedívám. No a na tom podiu to vždycky nechám prostě na těch rozhodčích, jak to rozhodnou. Všichni víme, že to je sport strašně, jako kdyby, je to sport o tom, že rozhodují rozhodčí a vy úplně nevíte v ten daný okamžik, jaký oni budou zrovna chtít trend a co se jim zrovna bude líbit. Takže stejně tak, jak můžete skončit první, můžete skončit poslední a s tím já v podstatě na to podium vždycky jdu s takovou nějakou pokorou a s takovým nějakým, jako kdyby klidem s tím, že to může dopadnout jakkoliv. Co se týče Číny, my jsme tam v podstatě byli skoro týden, respektive já jsem odlítala v úterý a zbytek vlastně, nebo respektive slovenská výprava odlítala ve středu. Celou dobu mi byli opravdu strašně nápomocní a po soutěži jsme tam další dva dny zůstávali a procestovali jsme si Peking a těch zážitků byla strašná spousta. Ako si sa cítila na pódiu, keď si teda vedela a vyhlásili ťa ako víťazku? No, ja sa priznám, že my sme tam vlastne byli dve závodnice vlastne se stejným křestným jménem. Takže když vyhlašovali vlastně poslední závodnici, tak ve mě trošičku teda hrklo, protože se jmenovala Michelle, stejně tak já jsem Michaela, ale samozřejmě v té cizině vlastně nás nazývají stejně, tak to ve mě trošku hrklo. No, ale potom, jak vlastně vyhlašovali dál a dál a zůstali jsme dvě, tak ty pocity jsou nepopsatelné. Ono v podstatě, já to mám vždycky podobně, mě to jako kdyby na ten první moment úplně tak nedocvakne, když to řeknu, tak jakože lidově. Já jsem samozřejmě strašně ráda, je to pro mě vždycky v podstatě i překvapení, ale dochází mi to, bych řekla, mnohem později. Je to samozřejmě nějaká euforie, Je to nepopsatelný zážitek, bych řekla, že to asi každý závodník, který vyhraje nějakou soutěž, tak ty pocity má asi podobné. Pro mě to je vždycky takový moment, jako kdyby nervozity toho, jak to dopadne. Na tom pódiu se snažím vždycky ze sebe dát všechno a čekám ten výsledek, který může být jakýkoliv, takže opravdu nemám to tak, že bych prostě byla takový, jako samozřejmě vyhrát vždycky chci, nebo respektive vždycky se chci umístit co nejlépe. Ale je to takový ten moment, takové ty, ta husí kůže, jak to dopadne, no a v Číně to dopadlo nejlépe, jak dopadnout mohlo, takže já jsem byla samozřejmě strašně šťastná. Ešte sa ťa spýtam na prípravu. Líšila sa nejak tvoja príprava, odkedy si začala súťažiť v Elite Pro? Ty přípravy v podstatě na jednu stranu jsou podobné, protože to svoje tělo už za ta léta trošku znám. Na druhou stranu každá příprava se vždycky částečně liší. Já tím, že jsem soutěžila dva roky, bych řekla v kuse, tak už jsem cítila, že ty svaliky a to tělo celkově už je takové unavenější, než když jsem předtím vlastně se chystala na mistrovství Evropy po nějakém roce a půl pauzy asi, kdy jsem byla taková odpočinutější. Já už jsem se cítila v té přípravě na tu Čínu strašně unavena. Takže jsem vůbec netušila, jak to půjde, nepůjde, takže jsem zkoušela všechno možné, jsem konzultovala se Slavkem Vinogradovem, potom ke konci přípravy už jsme nějaké věci i jako kdyby probírali i s Alexem. A opravdu se zkoušely takové věci, takové už jako kdyby spíš drobnosti, které by mi mohly pomoct. To je právě to, co já říkám, že každý závodník tu přípravu, nejenom to, že každý je jiný a musí mít jinou přípravu, ale třeba pro mě opravdu osobně i každá ta příprava musí být trošičku jiná. Vždycky tam musí být něco, nějaký takový jako wow efekt nebo něco takového, aby mi to tělo zase trošičku zareagovalo. Já jsem třeba zrovna typ, na kterém, nebo respektive já jsem typ, který potřebuje sacharidy k přípravě a potřebuje s nima hýbat různým způsobem. Spíš reaguju na to, že snížím tuky, nechám tam nějaké sacharidy a hýbu s nima, než abych třeba úplně vyloučila sacharidy a jela třeba jenom na bílkovinách. To už jsem zkoušela a třeba opravdu na mě to vůbec nefunguje dobře.
a nebylo mi z toho dobře. Takže už se trošičku znám, ale někdy je potřeba přitvrdit a někdy zase třeba můžu zvolnit. Já se snažím přistat vždycky trošku víc dopředu, tak abych mohla tu formu potom ladit třeba poslední měsíc, abych nemusela dohánět, ale abych pracovala s tím tělem a ještě ladila třeba nějaké detaily. Samozřejmě vždycky záleží i na té poslední fázi odvodnění, jak to vyjde, nevyjde, ale nemám to pokaždé stejné, to ne, to určitě ne. V tej príprave ide častokrát aj o to, vyberajú sa plavky, vyberáš si nejaký ten make-up a veľa ľudí má v poslednej dobe problém práve s tou kategóriou Women's Physique a často je taká, nechcem to nazvať kontroverzná, ale dosť diskutovaná. Takže myslíš, že aj v tej kategórii Women's Physique je potrebné zachovávať nejakú tú ženskosť, aký máš na to celé názor? No, tak pro mě určitě. Já jsem říkala, že já kulturistiku miluju srdcem i duší. Pro mě to je prostě, pro mě ta kategorie je srdcovka. Samozřejmě si ale stále myslím, že ta kulturistika by si pořád měla zachovávat nějakou ženskost. Nemělo by se to, a to je právě to, proč třeba mě to v této divizi nebo v Elite Pro mi to vyhovuje, protože jde vidět, že oni se nesnaží tu kulturistiku nebo tu women's physique táhnout směrem takovým, který byl předtím. To znamená, netáhnou ji do extrémní osvalenosti, do extrémní vyrysovanosti a mě to vyhovuje, protože já mám samozřejmě ráda ženské svaly, ale už nemám ráda takové ty svaly, které jdou do už takového toho připomínání těch mužských svalů. A k tomu samozřejmě patří i nějaký takový jako kdyby vzhled té kulturistky, takže já vyloženě se snažím zakládat na tom, abych prostě pořád působila žensky, upraveně, vlasy, make-up, nějaké takové i ladné pozování. Myslím si, že do této kategorie by to mělo patřit. A pokud to budou chtít zachovávat tady tím směrem, tak si myslím, že pro tu veřejnost to ještě bude jakž tak přijatelná kategorie. Samozřejmě už se ozývá spousta lidí, že i já jsem pro spoustu lidí už strašně moc svalnatá. Mně to teda nepřijde úplně upřímně řečeno. Na tom pódiu to samozřejmě tak může vypadat, protože jsme odvodněné, máme minimum tuku na sobě, tak pro ty lidi už to nemusí být úplně tak třeba hezké jako bikini fitness, ale pro mě je to sexová záležitost, takže já bych kategorii už asi neměnila. Budeš teda hájit takýto trend women's fyziček aj naďalej, jaké jsou tvoje další cíle, uvidíme tě aj naďalej na soutěžných pódiách? Já bych se určitě chtěla snažit zachovávat pořád vlastně to, co si myslím, že těm rozhodčím a vůbec lidem se líbí, prostě nechat tam stále tu ženskost v této kategorii a spíš pracovat na nějakých mých nedostatcích, kterých mám samozřejmě ještě spoustu a které bych chtěla vyladit. Cíle nějaké mám, já tím, že jsem vlastně i přešla do asociace Elite Pro, tak teď už si mě v podstatě bere pod křídla Alex Hlobík a s tím velice často komunikujeme o tom, co a jak. Dívali jsme se teď na seznam soutěží a já tam momentálně ne, že mám pouze Arnold Classic opět v Africe, tam se teda vrátím strašně ráda. A uvidíme. Přípravu začneme poměrně už záhy. Já akorát jsem teď měla trošku problém s tím, že jsem onemocněla, takže musíme trošičku pomalu, protože ještě dobíjám nějaké léky, musím se úplně uzdravit a potom se pustíme do plné přípravy na tuto soutěž. Těch soutěží vlastně letos v Elite pro moji kategorii není úplně moc, takže my se budeme ještě bavit o tom a rozhodovat, kam by mě vlastně poslali nebo kam bych se chystala. No a na základě toho se uvidí, kolik soutěží vlastně letos budu absolvovat. No a pokud zdraví a forma dovolí, tak samozřejmě bych se opět chtěla nominovat na mistrovství světa v této kategorii. A snáď aj teda obhájit výsledok. Já ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem všetkým, ktorí počúvali naše Izlabs rádio a celej asociácii Elite Pro a tebe budeme držať my všetci z Izlabsu prsty. Ja vám strašne moc ďakujem a ďakujem za rozhovor. Naschledanou.